Dneska se opět podíváme do eventu Hall of Legends, neboli event o ikonách, a zahrajeme si tam jednu skill gameu a jeden head-to-head zápas, aby jsme dostali ty icon body tam, který tam sbíráme, jo? A podíváme se, jak na tom vůbec jsme, a podíváme se, jak jsme blízko k danému hráči. Ještě se rozhodneme si ke Kafuovi nebo k Essienovi. Takže budu moc rád, když se vám dnešní video bude líbit. Pokud tomu tak bude, tak tady samozřejmě napálte like. Pokud ještě nemáš na tomhle kanále odběr, tak dej odběr, už máme 5000 odběratelů. Děkuju vám moc za to, strašně si toho vážím. No a já to nechci zdržovat, jdeme na to. OK, takhle jsem rovnou ve FIFA Mobile, no a můžeme vidět, že máme tady daily login, nějakou 106 dostaneme z toho eventu Hall of Legends. Takže nechci ho zdržovat, bude to 106, nic zajímavého to nebude, nechal jsem si to na video aspoň takhle a prostě si to odevřem. A co tam bude? Bude tam 106 Kevin Gamero, kterýho starší z vás asi znají. Tady je teda ze Štrasburku, já ho znám ještě třeba ze Sevilla a takhle. No a tenhle ten francouzský útočník 106 rating nám asi nějak tým teda moc neupdatene. Tým se mi od minulého videa vůbec nezměnil, mám pocit. Vidíme, že vypadá takhle. Psali jste mi do komentářů nějaký z vás, že Casillas je dobrá volba. Další z vás mi zase psali, že Van der Sar je větší, což je samozřejmě pravda, takže lepší. Já na to mám smíšený názory, je asi pravda, že když máš vyššího golmana, tak je to lepší, ale nějak to řešit asi nebudeme, budou na tom asi nějak tak podobně. Věřím, že Casillas bude lepší, mám ho i radši, takže i ke brání zůstane. No a nechci tak zdržovat, jdeme se rovnou podívat na Hall of Legends. Tady ten event, už máme tady nějak rozhraný, máme 360 bodů. A potřebujeme tady splnit tohleto, aby jsme dostali tady ty Legends body, jo, takže si odehráme tady skill gameu, na kterou se rovnou vrneme a pak tady budeme mít jeden head to head zápas, jelikož jste mi do komentářů psali, ať nehraju versus ataky, ať hraju head to head, protože head to head je pro vás prý zajímavější, s čím samozřejmě souhlasím, někdy mě to baví taky víc, takže maximálně to bylo lepší, takže versus atak byl rychlejší, ale head to head pro vás asi bude teda zábavnější, takže dneska si dáme teda head to headku, doufám, že jste rádi. No do komentářů mi můžete napsat, jestli jste to nějak už vyřešili, protože i nějaký mi psali lidi, že taky se jim stalo to, co mě, a to se SNM, že si prostě vzali omylem blbýho hráče. Takže mi můžete napsat, koho si tam budete brát tady tom eventu, nebo koho byste chtěli. Nevím, jestli se to dá stihnout, ale mělo by se to dát stihnout, to mi taky můžete popřípadně napsat. Protože to končí za nějakých 20 dní a tady potřebujete nějakých 1000 bodů, 200 a 300, takže ještě nějaký body budu potřebovat. Čekám tady na další další chapter questu, protože tady už mám splněno, tak uvidíme, co tady bude teďka za 5 hodin. No a tady to zatím teda nějak asi neodevírám, protože se to moc nevyplatí. Ještě si tady pak zdýnu reklamu. No a dáme si head to head, takže nechci tady se zdržovat, vrhneme se rovnou do head to headu, doufám, že to vyhrajeme na první pokus a získám hnedka ty Legends body. OK, potkali jsme nějakého týpka s logem Al Nassr, takže super brácho, máš tam Ronalda, nemáš tam Ronalda, máš tam Viniciuse, Rocha máš obraně kámo, z tady toho eventu, docela zajímavý stoper z Manchester United, asi nejvíc proslavený, teď hraje už teda v Argentíně v Boca Juniors. No a já doufám, že my mu dneska ukážeme, jak je těžký bránit naše hráče, pojďme na to, uvidíme, doufám, že to bude všechno v pořádku a Rocho už je u balonu. A Rocho krásně, tyba tady rozehrává jako šajtličky, ona Valkota, Modrič, no rovnou na Valkota opět do liney. Ty Valkot. Centr přebránu, tohle to jsme si naštěstí prodali, Carter Vickers se tam dostal do vzduchu. Švanštejker dobře pozdržel hru a teďka může dobře do Pele, ale nedal jsem to dal jsem to pozdě tu přihrávku a David, Modrič. Teo Walcott, center, tohle musí mít Ikera, má to, ale je to offside a teď jak se na to koukám, tak Iker je docela malej, ale věřím, že to bude Tarantula naše a bude nám tam skákat, kdyby s tím byl nějaký případný problém, fakt, že by to bylo viditelný, že opravdu ta jeho výška je problém, tak bychom třeba koupili toho Van der Sar je přece jenom levnější na tom marketu, takže uvidíme, ale na tohleto možnosti zatím teda skoro vůbec nepřemýšlím. A teďka Messi skvěle a Pelečko se dostává za obranu a z vole propálí golmana, 1-0, 17. minuta, Pele odevírá skóre, krásná kombinace, krásný náběh, krásná střela, krásný gol, dámy a pánové, 1-0 vedeme, Messi to krásně našel za obranou volného Peleho, na tento prostřel úplně v pohodě toho Ter Stegna nebo koho tam má. Takže jo, týpek prohrává, má co dohánět, to jsem rád, že my vedem a nemáme kam spěchat, Trippier, ale teďka kámo prostě běžel a tím mě prostě úplně dostal. Jsem teda nečekal. A Valko teď se tady dostal, Rudchulit mu to vzal, skvěle. A pojďme dopředu, Pele. David. Dobře, David. A dobře náběh Davida, Rocho je za ním David, ale uteče, Rocho ho nestíhá. A tohle to je David, který dává gól. 2-0, 26. minuta, super.
super jsme ve hře, parádně, krásný náběh, zatím týpkovi Thunderbirdsi teda vůbec jako moc nespolupracují, mají tam mezery jako kráva prostě, nevím co tam teda vymýšlej. Rochovi to nerad dneska moc nejde, ale nesmíme to zakřiknout, vedeme 2-0, 26. minuta soupeř to nelíbuje, což je super, nechci hnedka, aby mi to líbnul po 30 minutách hry, takže super, no a pojďme pozor, skvěle Teo Hernandez, Kvaračky Lia dobře, no a tady to je opět David, který se dostává za obranu, David zkusíme vystřelit spoza, ach dobrý zkus, ty vole, tohle by skončilo, jak brání a Messi, škoda, skoro jsem překvapil toho obránce, včetně s Ter Stegenem, ale ten se toho nezaleka, sebral balon v klidu. No a tohle to je dobré, dobré, na Viniciuse, Vini Junior. No ale tohle má náš brazilský centerback. Skvěle, takže pojďme dál. A dokonce, já myslím, že to bylo offside, máme tu už poločas. Po poločase teda vedeme 2-0, což je super výsledek. Doufám, že dáme nějaký góly v druhém poločase, minimálně jak to udržíme, vedeme tedy 2-0. Tak pojďme v tomto pokračovat dál. Leo Messi, nazdar, krásná. Zidanovka, Vinicius proti Messimu. Messi, teď už jsem to ale podělal, udělal jsem Zidanovku přímo do Viniciusa, ale Švenštejk si opět došel pro balon, skvěle, David, Messi, David, David spoza vápna zkusí, ale mě teďka přišel jsem, úplně mě to buglo celý a David běžel úplně dál, než jsem chtěl. Tady jsme nevyhráli, souboj hlavičkový, Švenštejk se ještě vrací, týpek ale udržel si balon pro sebe a dobře to vykombinoval, Kábela, David, ale skvěle, skvěle Trippier. Ho zastavil a týpek bude mi teda out, ale takhle pojďme na to, Valverde přenese na druhou stranu, kde je Modrič a ten to teda zpracoval dost zajímavě, mu to spíš skočilo dost, hodně blbý a toto je Rudchulit, pojď Rudchulit, Kvíča si dobře naběhnul, Rudchulit mu to dobře předložil, no a Kvíča, Kvaračkeli a prostřeluje golmana, je to 3-0, super, super, krásně, funguje, fakt ten tým můj se mi líbí, jak hraje, funguje dobře, líbí se mi, doplňujeme se to suprově. Kvíča Kvaračkeli na levém křídle super, David na hrotu taky super, no a Messi na pravé straně taky dobré, jo, líbí se mi i ten Rudchulit, jsem rád, že jsem ho nemusel kupovat, takže vypadl, týpek by odezdal krásně balon, díky. Rudchulit, Bastian Schweinsteiger, o něm jsem taky psali, že je dost dobrý, ať ho ani neprodávám, kdybych náhodou tam měl toho Essiena, což a nevím, jestli po něm půjdu a Pele, jestli teďka dostal úplně k kolo mě a dává gol. Nevím, jestli půjdu potom Messianovi, ještě se teda rozhodnu, musel bych zaplatit těch asi kolik, 50 korun, myslím, že jsem to spočítal, jestli tam ten limited offer ještě bude, protože to stojí 300 FIFA pointů, když si chci změnit tu cestu, kterou jsem si vybral. No a já jsem si vybral bohužel tu Messianovu, takže uvidíme, jestli tu budu dál ty body do něj, ale nechce se mi moc, to radši fakt si možná počkám na toho kafu nějak pak, že si tam nějak ty body prostě nahraju, podívám se na to ještě dneska do storu. Tam vypadá, že tam ta limita to furt je za těch 25 korun, že to by se pak ještě dalo a uvidíme, jak to půjde, no. Dobře, teďka Kvíča, ale presujeme, dobře, David, Kvíča, tyva škoda, to mohlo být hodně dobrý, chtěl jsem to dát na Kvíču. No teďka pozor, Vinicius Junior rozbalí to, ale Trippier ho hnedka zastaví a Eder mi to super, pozor teďka na protiútok a Kábela, skvěle Casillas, vyběhl Theo Walcott, skvěle, a je tu konec. 4 góly a čistý konto, myslím si, že super, 4-0 vítězíme v tomto prvním head-to-head zápasu v dnešním videu a to znamená, že si můžeme klejnout hnedka ty Legends pointy. Góly byly Pelého 2, Davida 1 no a Kvíča Kvaračkelia taky 1, takže máme to tady, je tu Hall of Legend pack, takže tu máme krásně tady splněno. Pojďme si to tady převzít, uvidíme, kolik dostaneme tady těch bodů. Byl bych rád, kdyby tam bylo aspoň 30. 30 by bylo super, můžeme dostat až 35, dostali jsme 25, aspoň jich není 15, takže máme 385 bodů. Jak říkám, tak ještě uvidíme, jestli pojedu tu Essienovu cestu, nelíbí se mi to moc, radši bych chtěl u toho kafu a uvidíme, no jak to půjde. Podíváme se, když tak do storu, potom ale ještě. Tady mám takovou menší zajímavost, že když splníme dneska všechny tady ty questy, tak bychom měli získat, nevím co to tady týka je, 108 až 113 hráče, takže 108 plus pack tady v těch Legends Untradeable, takže uvidíme, musíme splnit ještě 3 a to je skoro 10x, takže ještě 6x, vyhrát jeden versus attack nebo head to head znova, teď už bych to teda zahrál versus attack, aby to bylo rychlejší, no a daily store pack, takže jdeme rovnou do storu, odevřeme si tady jeden free pack, jo, ať si splníme tady ten quest, ať to máme za sebou, kde to máme, no a jinak tady máme za 50 FIFA pointů, nějakou kravinu tady koukám zase, ale já potřebuji tady ten free pack,
takže si to pojďme vzít, uvidíme, kdyby tam byl kámo hráč, tak normálně tady otočím židli, ale je tady jenom tady ty skill boosty, jo, takže nic zajímavého. No a limited offer, kdy vypadá za 25 korun, jestli to tady furt, je tohleto. Vyprší to za chvíli, takže nevím, jestli to mám koupit, když tak to pak někdy koupím, potřebuju to dvakrát, jo, abych měl 130 a pak si mohl koupit tu jinou cestu, můžu tam dostat i nějaký peníze, kdybych dostal 100 milionů, tak by to bylo supravý, ale dostanu tak 800 tisíc. Teďka 18 milionů, no a nechci to zdržovat, doufám, že vám to nevadí, dáme se ruzat, tak teď už head to head hrát asi úplně nechci, ať nám to rychle uteče, doufám, spolíhám na to, že ruzat tak vyhraju na první pokus a budeme mít splněný všechny questy. Šance máme větší než tady Messi, takže věřím tomu, že to tak bude. No a pokud se vám dnešní video líbí, tak tady samozřejmě nezapomeňte napálit like, pokud na tomhle kanále ještě nemáš odběr, tak zvaž o tom, jestli nedáš odběr, potěší mě to, když ho dáš. No a můžete napsat do komentářů, jak se vám líbí tady ten event, jak se vám líbí dnešní video a jakou ikonu budete hrát, jaká vám třeba padla, jestli vám nějaká padla. No a jestli taky jste odevírali tenhle ten pack, který budu odevírat, když tady vyhraju, tak bych měl mít nějakých 108 plus ten Legends pack, jo. Takže uvidíme, jak to půjde, doufám a spolíhám na to, že tam bude něco zajímavého. Věřím tomu, snad mě to nesklame, jako vždycky samozřejmě. A zvládnem to, ale první co zvládnout je potřeba, tak je tenhle ten vrhu se tak, protože když to nevyhrajem, tak ten pack neodevřem. Měli bychom to vyhrát podle předpokladu, věřím tomu, ale musíme se začít víc soustředit, protože tam David měl jednu velkou šanci a netrefil jsem ani bránu. Je to 3-3, takže pojďme dál, Rud Kulit, dá to před bránu na Davida a ten vystřelí samozřejmě, dá gol, naštěstí. Týpek nedal teďka šanci, takže můžeme mít výhodu. David, pum, je to tam, 5-4. Vedeme pořád o Rengo a máme výhodu jednoho gólu, no a teďka tohle je Bastian Schweinsteiger, teď nevím, co teda moc dělám, ale David si s tím poradil a prostřelý gól má, super, 6-5, pokračujeme dál, borci, další Grejčan, Skvíča, Kvarač, Kilia, prostřelý gól má nám, máme tu 7-6, Vinicius nám ale dal gól, takže David opět jde dopředu a dá gól, 8-6, teďka vedeme už o dva góly, tuhle tu chvíli ale bude to i taky nadále, Messi dá přebránu na Kviču, je to už dokonce o 3 góly, 9-6, super, 9-7, už to zase. Týpek snižuje Messičko, najde tam Kviču, pustil, chtěl jsem to pustit, ale bohužel Aké to tam zachytil. Chulit Kviča, je to gol, 10-8, tady ty šance jsou takový vždycky všelaký, že to, ten hráč může dát na záda tomu druhému, nebo na paty spíš. No a tady to najde Davida na druhé straně, no a ten zakončí 11-9, super, takže tady bychom to měli zvládnout, ale ještě neříkej hop, dokud nepřeskočíš, Kviča, Kvarač, Kilia, 12-10, potvrzeno 12-11 nakonec, týpek to teda srovnal skoro, naštěstí je to tam. 12-1 vítězství, docela zajímavý rozhodnutí, tak bych řekl, docela dost gólů na obou stranách. No a měli bychom to mít splněný, 12 gólů jsme dali, stačilo nám jich 6, ale to bychom rozhodnutí tak asi úplně nevyhráli. A máme to tady, máme to všechno splněný, nebudeme teda na to nějak pospíchat, jo. Tady se ještě vyzvedneme tady nějaký daily v tomhletom, v těch questech a nějaký ty gemy, nějaký ty kredity, no a jdeme postupně na to. 10 gólů jsme teda climbli, nebo splnili jsme to, tady dostaneme ještě 500 tisíc díky vyhraným Division Rivals, no a tady ten pack. Máme tady, no a teď nás ještě čeká Titan Daily Pack nějaký, nevím co tam bude, Daily Pack a nějaký body zase do toho pásu tam. Bude tam milion, což je zajímavý, no a tady ještě máme nějaký kredit zase. No a máme tady splněno, pětkrát jsme splnili tohleto, co jsme teďka splnili, těch pět tady těch questů, takže pětkrát jsme to splnili, no a máme tu tady 108 až 113 Legend hráč, 2 miliony a 400 ještě kreditů do pásu, no a uvidíme co tam bude za toho. Hráči, dámy a pánové, nosepack a pojďme se na to podívat. Jo, takhle. Jo, počkej, já už jsem select, teď jsem si klenul jenom tohle, teď si klenu toho hráče. Super, už jsem select a co tam bude? Nosepack po druhý, co tam bude? Stvrdevět Dimitri Payet. Je to 108 plus pack, takže 109 hodnotím docela pozitivně. 109 kamko, 25 milionů stojí, ten hráč je stejně untradeable, maximálně bych se mohl podívat taky do Brace, klubu stejně nemám vylepšený. A Dimitri Payet, 109, zajímavý hráč určitě, Dimitriho Payeta mám rád, znám ho už docela dlouho, nebo prostě od toho Eura, co se hrálo dlouho, už to je asi 2.16, krása možná dřív, ne, myslím, že 2.16, takže to je určitě zajímavý hráč, můžu se pak třeba podívat na FIFA Renders, jestli Payet náhodou by třeba nebyl lepší než Pelečko, ale asi pochybuju, to asi ne. Ale počáteční rating má jeden lepší, takže třeba jo, kdo ví. Teď si tady pojďme klemnout ještě v normálním tady Star Passu. No a víte, co mě to docela zajímá. Asi nebude lepší, ale
jdu si to radši ověřit. Přišel mi BDL momentálně, ale to mě také nezajímá. Spíš důležitější pro vás je, že Paet samozřejmě určitě nejlepší, já jsem si to myslel, ale tak čeknul jsem to radši. Měl by maximálně lepší rating, jo, ale to je tak nějak všechno. Paet je o dost horší, takže nic, jo, samozřejmě palečko furt zůstává na tom našem kamku tady. No a co bychom tady podnikli dál, ještě se pojádáme do toho pásu, který jsme tady měli, dostali jsme tam teďka docela dost nějakých kreditů, jo, takže jo, počkej, už jsem si to klemnul, já myslím, že to byl normálně, to byl on. No dobrý, takže tam jsme moc nic teda nezískali, máme ale 24 milionů, mám tady ještě něco, nějaká liga mě zase zve, takže to nic, a co store, protože máme zase nějaký ty gemy, ale tady co, limited offer, za 25 korun tady, tady to, tak to ještě teda pak uvidím, ale asi tady nic velkého kupovat, jako teďka v chvíli v plánu nemám, maximálně mě zajímá, jestli tady ještě ten flashback, ale on už tady není ten flashback event vlastně, takže tady už tam to nekoupím. Tady už nic pak zajímavého nějak ani není, co ještě tady, Adventure, Precious, jo, takže tady už nic. Tady už nic se zajímavý není, maximálně pak tohle. A co tady, jak to tady vypadá, tenhle ten Champions League pack, hele jsme se, jsou to nějaký ikony zase. A je to co, je to coiny nebo hráč a pak tam je 108, hele víte co, odehrnu si nějaký pack, best 11 pack, tak co dáš mi tam hráče, pochybuju o tom, ale co, je to možný, no a není to možný, 2,5 milionu. A tady nějaký skill boosty, takže hovno čuk. Nic tam nebylo, no a co nám ještě tady svítí, svítí nám tady ještě liga, v který to vypadá jak, takže teď tady nic nemáme, tak bychom mohli zapnout ten turnament, naposledy jsme vyhráli, takže super, nic se tady cítit zatím nebude, no a takhle vypadá teda ten event, můžete mi napsat, jestli se vám líbí, jak to tam plánujete brát ty hráče, protože mě se docela dost líbí, nebo kdybych to neposral předtím, tak je to docela dost ideální, ještě si tady teda odevřen tu reklamku, doufám, že tady nebude nějak na mě řvát něco, no máme tady nějaký IQ test, jo, takže krásný, postavíme srdíčko, nazdar, mám IQ 91, než to šokekat nebudu, nebo mě to hodí na obchod play, tak dejte mi, ano, máme 10, takže máme 405 bodů v tuhle chvíli, což jako je asi dobrý, protože já jsem odehrával všechno, takže tyvo, jestli máte někdo víc, tak máte akorát tlak, že vám padají tam ty víc body, no a co jsem to chtěl, jsem se pojat ještě na live events, jak to tady vypadá teda se mnou. Protože 20 je na ní, to tady ještě bude ten event, takže asi tak, no, můj tým se teda nějak dnešním videu nezměnil, padl mi Dimitri Paet, ale toho nějak asi nepoužiju, takže takhle vypadá, viděli jste můj tým, jak hraje normálně, chem tady taky docela v klidu, takže zatím to nějak neřeším, takže jo, děkuji vám moc za shlédnutí dnešního videa, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud tomu tak bylo, tak budu moc rád, když tady zanecháte like, pokud na tohle kanál ještě nemáš odběr, tak budu moc rád, když tady dáš odběr. Do komentářů můžeš napsat, jestli vám nějaký hráč zajímavý padl, takže pište mi to do komentářů, jestli vám nějaký legendy padají borci, mě to zajímá, mohli jste vidět, že mě padá úplný prd. No a já vám ještě jednou děkuji za shlédnutí dnešního videa a u dalšího videa zatím čus.